jako Microsoft máme řadu rozvojových programů, jak pro učitele, tak pro studenty. A co se týče rodičů jako takových, tak tam asi je nejzajímavější možnost podílet se nebo účastnit se řady našich soutěží, které spoluorganizujeme nebo na kterých se nějakým způsobem partnersky podílíme, ať už bych zmínil třeba Office Arenu nebo Minecraft Cup, protože samozřejmě těch soutěží se můžou děti zúčastnit nezávisle na škole, pak samozřejmě rodiče mají radost z toho, že jejich děti jsou aktivní a zároveň rodiče, kteří jsou aktivní a kteří chtějí, aby děti dělali něco navíc, něco, co třeba nenaleznou ve své škole, tak potom právě naleznou skrze ty naše soutěže. Já pocházím také z učitelského prostředí, byl jsem mnoho let za katedrou a na škole, kde jsem působil, tak jsme dělali program počítačů pro seniory. Výuky, vlastně vyhledávání na internetu, používání sociálních sítí, placení kreditní kartou přes internet právě pro seniory. A z toho programu hezky vyplynulo, že škola je takovým přirozeným místem, kde se lidé, široká veřejnost, rodiče můžou setkávat. Zároveň je to prostředí, které je neformální, je to prostředí, které najdeme v každé zapadlé obci, takže je to opravdu přirozené místo, které by se mohlo využívat právě na nějaká setkávání, na výuku, vzdělávání rodičů a nejenom rodičů, celkově široké veřejnosti. Protože pak samozřejmě tam je ještě další moment, v momentě, kdy ten rodič přijde do té školy a uvidí, jakým způsobem ta škola je vybavená, jak se v té škole pracuje a bude to nad rámec toho, že v uvozovkách vyhodím své dítě do šatny, aby se tam převléklo a tím moje interakce se školou končí, tak samozřejmě je to posunutí toho vztahu na nějakou vyšší úroveň, protože škola je o partnerství, je to partnerství mezi učitelem a jeho žáky, mezi žáky navzájem, mezi učiteli, ale je to taky partnerství mezi školou a rodiči, kteří své žáky, své děti do té školy posílají. Takže v tomto případě je to hezká ukázka toho, jak by to mohlo fungovat. Za mě jsou tam dvě varianty, které se nevylučují, naopak se můžou doplňovat. A ta jedna varianta je, že to budou učitelé. Učitelé, kteří budou, protože jsou to vzdělávací profesionálové, kteří budou rodičům otevírat oči, ukazovat jim nové věci, protože škola by neměla být muzeem, mělo by to být místo inovace, místo, kde nejenom rodiče, ale hlavně žáci uvidí nejnovější novinky, kam se budou těšit, kam budou chodit rádi. No a pak samozřejmě, když už tady proběhne nějaké takovéhle síťování v rámci školy, tak se přímo nabízí, aby se rodiče zapojili ještě o stupeň výše a aby se síťovali navzájem na nějaké z dalších přednášek. Už to byl třeba jeden z tatínků, jedna z maminek, která by naopak přednášela pro ty další rodiče. Já za nás uvedu příklad Minecraftu. My Minecraft známe jako počítačovou hru, ale třeba ne každý rodič už ví o tom, že existuje speciální edice Minecraftu, Minecraft Education Edition, která je zaměřená na vzdělávání, ve které děti můžou programovat, učit se chemii, učit se matematiku. A o tom takovéhle setkávání můžou být, že vlastně budeme rodičům ukazovat, jak vzdělávání může být inovativní, že děti se můžou inovativně učit, že škola může bavit a pak samozřejmě i z hlediska rodiče to najednou bude místo, kam i on sám bude chtít posílat své dítě, protože bude rozumět tomu, že už to třeba není tak, jako když on dříve sedával před mnoha desetiletími ve škole a museli sedět a v podstatě jenom si zapisovat něco, co je napsané na tabuli. Náš program Studentské trenérské centrum je program, který je určený pro středoškoláky. Je to dvouletý program, ve kterém se studenti učí moderním technologiím, síťují se, zároveň nám nejde jenom o hard skills, ale i o soft skills, učí se spolu vzájemně komunikovat, pracovat v týmu a tak dále. A zároveň tím, že
my jsme samozřejmě reálná firma, není to žádná simulace, tak je bereme na spoustu našich akcí, to znamená, že vidí reálně, jak ten svět, jak to firemní prostředí funguje, což je pak samozřejmě velkou devizou pro jejich další život, pro jejich další rozvoj. My v rámci našeho studentského trenérského centra dáváme studentům možnost sami prezentovat, sami vést semináře, sami vést workshopy a přímo na veřejnosti, na reálných akcích ukazovat moderní technologie. To znamená, pro naše studenty přijít na veřejnost a něco začít prezentovat není žádný problém, protože vlastně od počátku jsou na to zvyklí a jsou schopní moderní technologie zajímavým způsobem, a to slovo zajímavý bych podtrhl, ukazovat, protože to je nakonec to důležité, zaujmout, ukázat, že technologie můžeme využít ve vlastní prospěch, že s nimi můžeme zajímavě učit, mít motivované žáky a, jak jsem řekl na začátku, mít školu, která není muzeum, ale mít školu jako místo, kam se žáci těší, protože výuka je zajímavá, protože jim přináší něco nového, protože jim otevírá nové obzory. Ten vzkaz je vlastně strašně jednoduchý. Nebát se a realizovat to. Já mám někdy pocit, že my trošku čekáme na ten první incident, který se stane, nebo na toho prvního rodiče, který si začne stěžovat, že děti příliš využívají mobily ve výuce a pak to dopadne tak, že se mobily plošně zakáží. My máme možnost rodiče oslovit. Máme možnost mít tu iniciativu, říct jim, pojďme si sednout, protože rodiče jsou partneři, rodiče nejsou přeci nepřátelé. Ten náš cíl, a teď mluvím z pozice bývalého učitele, je společný. No, ten cíl je, aby děti byly vzdělané, aby měly rozvinuté všechny kompetence, které budou ve své budoucnosti potřebovat, aby byly dobrými lidmi. Na tomhle základě, když budeme stavět, tak si nemyslím, že je problematické rozvinout nějakou diskuzi. Učitelé jsou zvyklí mluvit na veřejnosti. Nebude problém určitě přesvědčit učitele, aby se na nějakém takovémhle semináři podíleli. Mám tři malé kluky. Takže samozřejmě o technologie se všichni tři zajímají. A já se osobně vždycky na to, co dělají, ať už mají v ruce počítač, mobil, nějaký tablet, tak se dívám na to, co s tím dělají a jaký z toho budou mít užitek. A tohle to samozřejmě je věc, která může být subjektivní, ale vždycky, když se na to já jako rodič dívám, tak se snažím pochopit, co se zrovna v tu chvíli, kdy to dítě používá tu danou technologii, děje asi tak v jeho hlavě, co mu to dává, co mu to přináší. Protože si nemyslím, že je vhodné strávit hraním na mobilu celý den. Zároveň si ale nemyslím, že je cestou zakazovat plošně mobily, protože je to nástroj. Jako každý nástroj může být využitý dobře nebo špatně. Takže vždycky je to o tom zamyslet se nad tím, co vlastně je cílem té dané činnosti, kterou to dítě zrovna s tou technologií provozuje.